Ahoj kamarádi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na hru Dream Quest s podtitulem Snílkův meč, kterou na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o ryze rodinnou hru a to doslova, poněvadž je určená pro rodiče a jejich děti, případně staršího a mladšího sourozence. Jde ve hře totiž o to, že jeden z hráčů se ujme role Snílka a ten druhý bude jeho ochránce, no a hádejte, kdo bude kdo. Takže my se podíváme na to, co máme v krabici a co nám hra může nabídnout. Hra Dream Quest je určená pro dva hráče na přibližně 60 minut. Nejnižší doporučený věk pro snílka je 6+, plus a pro strážce 10+. Plus. Je to z toho důvodu, že strážce bude snílkovi přečítat z knih dobrodružství a tak je potřeba, aby uměl číst. Na přední straně vidíme, že se jedná o svazek číslo 1, takže možná budou následovat i svazky další. Ve hře Dream Quest jde o to, že budete cestovat královstvím snů jako rodina, plnit různé úkoly, rozhodovat se kam jít, za kým jít, za kým nejít a tak podobně. No a na konci, až projdete celý příběh, stvoříte svou legendu. A to není žádná metafora, poněvadž tvůrci na svých oficiálních stránkách říkají, že si můžete tuto hru zvěčnit a to v podobě PDFka, nebo si můžete nechat vytisknout vlastní knihu. Jde ale o to, že jak budete procházet jednotlivé kapitoly, musíte si je zapisovat a pak tato rozhodnutí právě zadat na těch stránkách. Tak jo, nebudeme zdržovat a jdeme se konečně podívat dovnitř. Po sejmutí výka na nás jako první vykouknou pravidla. Ta máme v českém a slovenském jazyce. Ta česká nesou název snílku v průvodce a veprostřed najdete takovýto dvojlist samolepek, kterými budete upravovat a vylepšovat své hrdiny na konci těchto pravidel. Co se týče pravidel jako takových, tak nejsou vůbec složitá. Přeci jen je to hra určená pro mladší hráče a tím pádem v nich nehledejte vůbec nic složitého. Úplně na konci pak máte uchování svého příběhu a pokud se budete držet těchto instrukcí, neměli byste mít problém na stránkách pak získat pdf -ko, případně knihu. Tak, dále tu máme dva sešity dobrodružství označeny jako jednička a dvojka. My se podíváme na některé obrázky z prvního sešitu, abyste věděli, v jakém duchu a s jakou kresbou se ve hře setkáte. Mně osobně se líbí, je opravdu taková příjemná na pohled a jednoduchá. Stránky jsou kvalitní, takže za mě příjemný, jednoduchý gamebook pro mladší hráče. Tak, přejdeme na komponenty. 7 karet úkolů a 16 karet pokladů. Jak už evokuje krásné červené moudro, nebudu vám kazit překvapení a neukážu vám tyhle ty karty, takže smula. Ale můžu říct, že jsou označeny od 1 do 7. Co se týče karet pokladů, asi bych vám taky neměl ukazovat, co tam na vás čeká, ale jenom tady se to píše, takže vám ukážu alespoň dvě tyto karty. Na nich máte pak bonusy, které přičítáte ke svým hrdinům. Takže pokud hodíte kostkou a padne vám třeba symbol meče, můžete přičíst ještě jeden a tím pádem Zneškodníte protivníka o něco rychleji. Na druhé straně máte obnovu s bodů, což jsou vaše životy. Tak, dva průkazy hrdinů. Jeden pro ochránce a druhý pro snílka. Tyhle z ty destičky máte obou strané, takže se nemusíte bát, že byste si svého hrdinu nevybrali. K těmto destičkám také náleží i tyto dva žetony, které upravíte na začátku hry podle potřeby. Tak, a co na těchto destičkách máme? V horní straně jsou počty životů které budete označovat tímto žetonem. Takže budete hned vědět, kdo kolik životů má. Dále ve spodní části tak máte schopnosti daných postav. A na levé straně ve spodním rohu potom hvězdičku, která když vám padne na kostce, tak dostanete ještě nějaké bonusy navíc. Co se týče symbolů, tak tři žetony štítu pro ochránce a tři žetony nočních můr pro snílka. Pokud by měl snílek utrpět nějaké poškození, ochránce může zaplatit jeden štít a toto poškození zablokovat. Naopak, pokud by ochránce přišel o značnou část svých životů, může snílek zaplatit jednu noční můru a tím vyléčit svému ochránci životy na maximum. Ovšem dejte pozor na to, aby snílek nepřišel i o třetí žeton, poněvadž se probouzí a hra končí. Pět oboustranných žetonů výzev, Jedna lodička a dvě šestistěné kostky, na kterých můžete najít buď tento symbol hvězdy, který znamená, že vaše postava bude moci použít vaši speciální schopnost, nebo tenhle symbol magie, který u sebe má i štít, což znamená, že vy dáte poškození a zároveň se i ubráníte. To samé platí s mečem. Dáte poškození, ubráníte se. Ovšem, je tu i políčko, které nic neznamená, že se nic nestalo, a pouze samotný meč a samotné kouzlo. Tak hru máme připravenou a můžeme začít hrát. Gamebook říznutý s deskovkou to je Dream Quest. Herní doba 2 x 30 minut. Říkáte si: 30 minut na jeden sešit. Ano, je to z části pravda. Za 30 minut jste schopni dohrát jeden sešit. Ovšem pokud chcete proskoumat hříši snu více dopodrobná a vyzkoušet jiné cesty nebo změnit svá rozhodnutí, budete se do těchto sešitů muset vracet opakovaně. No a mně nezbývá nic jiného, než říci moje dojmy a to, jak na mě ta hra působí. Co si budem? Graficky a zpracováním vypadá nádherně. Komponenty se mi líbí, jsou jednoduché a herní příprava, respektive setup, je naprosto jednoduchý asi takových 15 vteřin, řekl bych. A to jenom proto, že musíte ty žetonky umístěvat na tu svoji desku hrdiny. Co se týče ještě dalších věcí, tak bych chtěl podotknout, že to, že si můžete svá rozhodnutí uložit na stránkách tvůrců a vytvořit si vlastní pdf příběh, který budete moci převyprávět někomu dalšímu, anebo si to nechat jako památku právě, co jste zažili se svým potomkem, tak to si myslím, že je hodně velká a přidaná hodnota. No a mně už stačí jenom poděkovat za zhlédnutí, díky, že sledujete Krabicové království, pokud se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, odběr, případně napište nějaký komentář. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.